do hospodky daleko. No, nebylo to zas tak daleko to občerstvení, ale takový nešikovný. Tak, držíme palce. No, tak nikdo není. Vidíme dneska, oni z toho Brojovko, než se probudili, jo, tak měli dostali dva góly, to byla ta chyba. Takže než jsme se probudili, tak jsme jich měli teďka s Krlícem a 6. No, ty začátky mají pozor! Začátky mají vždycky takový. Start jedem! Díváme se! Ježiš, já nemůžu řevat, on je tady nic. Tak. Jdem. Tam tak nějak na pětníku. Start, jeden kluci, dáme gól. No, to je si dobrá branka. Však ty výlety musí omezit. No, no ne, výlety může, ale musí přihrávat dopředu, a ne to šmrdla tu branky. Start, vyrovnat! Nic zvláštního nehrají zatím. Škoda! Viktore, musíš běhat! Kdyby to šlo do brandy, tak by to bylo. Zase je tady hory, tam nebyl hory. Takže tady je. Osmičku, ten teda, ten byl ze všech úhlů. Tak bojujte! Tak já řeknu bojujte a on řekne vydechni. Potom vyberte teda. Že? Je. No, chudáci kluci. Pojď tam hory. A to nic nebylo proti těm Krlícím. Z dvou stran měli trenéři ze začátku a ty do nich bušili stereo. Pěkně. Škoda. Ještě. Ty do nich z obou stran, jo, jeden to, jeden to. Pak teda, když vedli 6-0, tak jsem si klikl trochu. No. Tak mu to hodím mezi dva. Výsledku je úplně nepovede. Asi ne. Ale
to je to teprve začátku. Ale měli by se probudit. Oni mají na snídání celou pětku. Naši nemají na snídání celou pětku. No, to znamená, že Jonáš tam bude furt. Tak i ze zbrojov to začali 0-2, ale pak to začali trochu pošli. Hoď ještě, Marku! Hoď to dojde, hoď! No ještě! Hoď, Maro! Ale co děláš? Maro, co děláš? Tak chybí Alex a Roman. To je ten Ukrajinec. Jo. A po zkušenost z minulého zápasu můžu říct, že 2-0 by není vůbec nic. Takže v pátek ti borci vypadají jako kdyby jsou v tom prvním zápase, jako kdyby celé ty dostávali na pátou do fabriky. To škodí, ale málo bude. My jsme stávali o půl paté, já jsem stávala o čtvrt, no o půl paté, i dokonce o čtvrt na pět jsem chodila na pátou, ale měla jsem to blízko. Ale to si nedovedu představit, že dneska tak někdo vůbec stává náš ten druhý syn. Pro boha, ten stává o půl desáté, nechce se mu stávat. Jo, je pravda, že práce pak do večera, protože on je ajťák, takže on na to... Ale... Pěkně! No, takže to nepůjde. Ještě jeden! Dva. No, já mám taky bratra zajťáka a ten to má stejně. Když mu říkám, že já stávám každý den o půl šestý, tak si... No. Já o čtvrt na pět, to je prostě... Počkej, nahoru, Marku, nahoru. Oni neví, jak se dneska mají. A mě by to teda nevyhovovalo, bejt až do večera v práci. Prostě. Zimně je to asi v celku jedno. Taky nevím, jak bych tady ty fotbalí. No tak je jasně, no, že oni zase si můžou přijít brzo. Takže může přijít i brzo ráno, může přijít. Jo, i si to vzít dom, že? Oni utíkej! Dobře, no, jeď Vicky, pojď! Potáhni! Ježiš, on mu přihrávala, on to... Pěkně, krásně, výborně. Pojď Vicky, zabojuj! Pojď! Pojď! No nejlepší je být rentier. No tak to už jsem slyšel moc krát, ale nikde se nepíše, jak se jim stát. No tak stačí do důchodu. Dobře, Vicky. Stačí, když jdete do důchodu. No dobře, to je jako...
No ale já vám řeknu... Za nás už důchod nebude, co to potom? Ale bude, oni je rozkradený, totálně věděl. Ale on bude zase, za nás to taky vypádali a přilietali, oni to zase... Jak se to úplně říkáte? Ale mám jednu známou, která prostě si píchala drogy a tak se zrujnovala. Dneska má 12 000 důchodů, je na tom lepší, kdyby dělala prodavu. Jo? No to tak to jo, jako no. Jo? Vezmejí mezi těma prodavačkama už je rozdíl platovej, jak kdo kde. No, prodává. Jak kdo kde. No, není všecko tak, jak někde vyvěšují, ale... Přesně tak. Jo, ale... No ale 12 čistý a to musíte mít asi vlastně 16 rubí. To je dneska teda fakt víc. No. My jsme dělali za 8 tisíc. Pořád, Viki, pojď, bojuj! Musím před balón! Oto! Nějakýho toho... Kasatonov, Larionov, Fetisov, to je potom jednoduchý. Ani mama, ani tata, ani syn? Ne? Jak to bylo ještě jedno? Vikulov, Břeclav, Mikulov? Kdy ty trojky? Ten čučela, že je zahodnu co tři. Bratři. Okay. Je Martin. Dobře! Jo! Jo! Moc hezky. Ani nevím, kolik to je, 2-2? 2-2? 2-2, ano. Teď je to po dvoch. Ještě jeden! Dáme gól, kluci! Bojuj! No! Kopni! Ano, pojď, Marko! Ježiš, škoda! Dneska akce, mohlo to hrát. A dobrý! Jo! No, myslím, že budeme účinnější než výkladý. Po dvou klidech. Jedeček nemůže. Musím dělat nějaké hlouky, když jsme na domácím hřišti. Pěkně. To je moc už, škoda. Takže počkejte, je to 3-2, ne? 2-2. 2-2? Já myslím, že 3-2. Myslím, že 3-2. Jo, 3-2 vlastně, 3-2. No, 3 dáli už, tak to musí být 3-2. Jeden a Martin dal 2. Už hraje, už to není tak líní, jak ze začátku. Všechno!
Výborně. No, no, ten více. To taky dává rád gol. Arto, pojď. Fildo, bojuj! Dobrý, máme. Přidání víc. Podívej se. Tak, zada. No, tak. No, to je blbý. Pojď rád, ale! Já jsem to zkazil. No. Zítra v těch Medlánkách má hrát kdo? Zítra v Medlánkách v nedělu. Až v nedělu? Musí vždycky na ty mladší žáky někoho stáhnout ze starší přípravky. No. Vodo. Právě. Zvědavě, jestli náhodou nebude jen. Pěkně! Tři. Tak je dobrý. Co? No. To je slušný tři. Nebo tři čtvrtě vlastně. Tak to je dobrý, ale... Jo, tak prohrávali 2-0, pak vedli 3-2, a teďka 3. Vidíme, no.
Pojď! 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 Ještě! Pořád! Dobře, já pojďme! Jedem! Pěkný aut! Dejte gól! Podívejte, teď je skoro a zůra. Skutečně. Dobře si obsaďte hráče, Dane, tam máš. Velký, jo. Oh, škoda. Jo, škoda, dobře to bylo. Kdyby byl o 2 metry zpátky, tak by to možná vyšlo. Kdyby. No. Já vím, no tak. Stejně je radost se dívat na tyhle. Pojď zabojuj, Viki! Tak, roztáhni to. Tak, výborně. Dane, kde jsme? Tak, pěkně. Dobře. Pauli. Roztáhni to trošku. Pěkně to na ten druhý. Pan někde fandil. No. Možná by nám to nejte, no. No, možná. Ještě od toho, ještě od toho. Kdy vlastně hráli to poslední? Už jdu. Že? Pojď, Viki! Dobře. Každý hráča, sleduj to. Pojď. Dobře. Stát, bojujte! Ono to uteklo. No.
Začínalo se tam, jo? Já taky vidím. Čau. Drželi jsme tyč. Naštěstí. Jenom to zase zvoní. Dobře, nevadí. Druhá, jste připraveni.
tak jo. Táhněte to v kotníkách. Píšeš tam. Výborně, škoda. Pojď, Vicky, pojď, Vicky. Dobře, Míša. Já už se budu vylisťovat, je to vidět. Máro, taky, pojďme, Máro!
Start. Dáme gól, kluci, start. Podělí, podělí. Výborně. Výborně, Davčo. A utíkej s nima. A jako pojď dozadu zase. Pěkně. Ježiška. To bylo chytře, ale já jsem čekala, že Jonáš bude dávat. Jo, taky. Já jsem viděl tu škvírku tam, že by to tam mohl trefit, ale dobře to přihrál. Nakonec to dobře dopadlo, no, tak si to nemyslelo. No. Takže 4-3. No, ty musel být překvapený, když Dan náma vyhrál, já nevím, 14-3 nebo 2 nebo... Pěkně, Marek! Tady viděl úplně ohnivou čáru. Ještě by se tak navolužil. Ještě! Kdo dával? To se ta plotka, ne? Pětka. Marek? No. Myslím pětka. Takže 5-3? No to je dobré. Pěkné. Start, super! Ruka, že? Přidáme! Super. A jedete Dušekovo v autobuse. Musím. Jo, to jsem myslel. Pozor! Ježišmarja! Ještě Martina, vidí!
Já, jo, nevíš, co bylo. No. Neuporné. No Jonáška? No. Ty brďo, které si to dovolí? Takhle to dostal na půlku. Klobák, jo. Poslední gól, jestli se budete dívat. Poslední gól se tam to tak Jonáš takové dál, no. Proti! Už to pěkně. Záda, Fildo. Oni musí.
Braňte! No, dobrý, dobrý, vyhnalý je. To je jeden gól, to je hned. Hlídal, Braňte! Dobrý. Pryč, pryč. On tak riskuje, že... Dávat! By byla škoda, kdyby o to vítězství přišli. Pojď, Marťo! Ta osmička tak ráda dává gól. A... Vy tam máte takový chlapce vlastně? Jo. Kterýho? Tam je teďka na střídačce druhej zprava. Davide, pojď blíž k balonu, tamhle. Druhej zprava, to je malinka ty? Jo, no tak on teďka sedí. No, no. A kolikátko má, když se zamíchá? Čisto. Tak to já nevím, já jsem si pamatoval, kolikátku měl v tom prvním zápase. Na mě moc čísel. Tak náš je většinou hraje pořád šestko, že? Tak my to máme jednoduchý. To střídáme. Dobře. Já myslím, že jde tam, no. A vy to tam, Davide. Je potřeba hrát rychle. Davide, běž dopředu, můžeš jít tady. Ty jsi sednout, nebo co? Pěkně. Míša. Kriste. Još. Posečená travička, že? Můžeš udělat hnízdečko. No. Konec. Jo!